Museli ti pozastavit výkon funkce, aby jsi užila volna. Na co teď myslíš? Na nic. Někdy je fajn na nic nemyslet. Stalo se mi to i před komisí. Dívala jsem se na ně. A jako by tam nebyli. Proč ses vůbec nebránila? Protože měli pravdu. Pravidla se mají dodržovat. Kamastrová se přiznala, ne? A co kdyby na mém místě byl soudce zapletený s mafií a na místě Kamastrové zastrašovaný nevinný člověk? Zákon platí pro všechny, jinak je na nic. Ale tvoje kauzy teď přejdou na Oriona. Co budeš dělat? To ještě nevím. Jsem hrozně unavená. Ale ne. Co je to? Píšou mi, že jsem byl přeložen. Mám to v kapse už 2 dny. Sám si o to žádal. Posílej mě do Říma. Na útvar kousek od mého bytu. Před měsícem bych ještě skákal radostí. Ale co ty? Co budeš dělat ty? Já tě nenechám samotnou. Sylvie, jestli se tam vrátíš, zabiju tě.